Bůh vedl svůj lid z Egypta pustinou na břehu Rákosového moře. Ve dne v podobě oblakového sloupu a v noci v podobě sloupu ohnivého. A oni tedy věděli, kudy mají jít. Faraon však opět zatvrdil své srdce. Zlobil se, že nechal své otroky odejít. Rozkázal svým vojákům, aby se připravili. A sám se postavil do čela 600 vozů, jízdy i pěšáků. Izraelci byli utábořeni na pobřeží, když spatřili blížící se egyptskou armádu. Ve strachu se obrátili k Mojžíšovi. Což si nás vyvedl z naší pohodlné služby, abys nás nechal umírat zde v pustině? Nebojte se, ujišťoval je Mojžíš. Pán vás ochrání před újmou. Oblačný sloup se rozestřel nad Egypťany a oni se ocitli v temnotě. Mojžíš potom, poslušen Božího slova, vstáhl ruku nad moře. V tom začal vát silný vítr. Vody se rozdělily a na mořském dně se objevila suchá cesta. Mojžíš vedl svůj lid po této souši, podél níž byly na obou stranách vody jako hradby. Jakmile faraon spatřil, co se děje, pustil se kvapně se svým vojskem do pronásledování. Když ale jeho jízda i stovky vozů zarachotily po mořském dně, rozkázal pán Mojžíšovi, aby opět vztáhl ruku. A vody Rákosového moře se nad Egypťany zavřely a všichni se utopili. Děti Izraele však dosáhly v bezpečí druhého břehu. A když všichni viděli, jak je Bůh ochránil, vzdávali díky jemu i jeho proroku Mojžíšovi. Miriam, sestra Mojžíšova a Áronova, vzala svůj bubínek a volajíc druhé ženy, aby ji následovali, vedla je do tance podél mořského břehu. Při tanci zpívali píseň chvály, připomínající šťastný únik dětí Izraele z dlouholetého otroctví i jejich přechod Rákosového moře.